tobě se říká Pepo Josefe, že jo? Už můžu mluvit. Ano, říkám, že se ti říká Pepo Josefe. Nemluv, dokud ti neřeknu, ano. Tak radši něco nepotento. Takže Pepo, můžeš to je celkem jedno, já jsem zvyklý na všechno za těch 54 let, co jsem na světě. Už mi říkali i jinak. Takže klidně Josefe, Pepiku, Joško mi říkali ve škole, to bylo peklo. Jak ti říkali? A moje máma, když mě chtěla naštvat, tak mi řekla Joško. Joško? Je moravský, no, protože táta je Moravoslovák, takže... A to už tě naštvalo, Joško? No, to, když mě chtěla namíchnout, tak mi řekla Joško. No tak si dej pozor, abych ti neřekla, jak ti řekl dneska Joško. Ale já myslím, že to nám dneska opravdu nehrozí. My se samozřejmě dostaneme k Malému princi, neptě teď máme vánočně svázaného přímo s naší dvojkou. Ale ještě mi řekni, kavárna, je to to, s čím si tě můžou lidé spojit jako rockera? No, nebo spíš tak, bar a vinárna? Každý. Kam toho rockera? Už ani to ne. Bývaly doby, kdy jako samozřejmě jsme hojně užívali radostí života s kapelou. Hlavně ze začátku, že? Protože my jsme od roku 88 v jedné sestavě, takže jsme to slavili hodně. Ale kavárny to nebyly. Jak to tady vypadalo? Restaurace. Tak, počkej, tak jak to vypadalo? No, já si to moc nepamatuju z té doby. A proč to si to opravdu veselý. No, zaprvé teda z důvodu toho, že my jsme opravdu, já jsem přišel z vojny v 86. roce, jsem nejstarší teda z party naší, a v 88. vznikla jakoby teda novodobý kabát. Protože přišel poslední člen... Ušili jste novodobý kabát. Ano, přišel Milan Špalek, jakoby vlastně šéf kapely, takže to tradujeme, jakože, nebo to říkáme, že vzniknul novej. Od 89. roku jsme v jedné sestavě, to přišel Ota jako poslední kytarista, Ota Váňa, no a tak nějak, jak se to zvrtlo, i ta situace politická tady, tak začali sem proudit nejenom samozřejmě turisti, ale i vozili různé alkoholické nápoje a různé věci, takový no, ano, zahraničí, které jsme víme, do té doby neznali. Věci, jo. Ano. Tak my jsme zase takový byli zvídaví, tak jsme to všechno zkoušeli tak nějak a najednou uplynuli 4-5 let a my jsme vůbec nevěděli, že to uteklo. Takže to bylo takový ten začátek těch kabátů, byl velice rychlej a velice veselý. Ale vypadáš taky. Ale nezdevastovaně úplně. No, protože to znamená, jsme používali kvalitní věci. Musíš používat vždycky kvalitní věci. To je důležité. No, možná, ale taky možná musíš někdy přestat, ne? No a my jsme, to jsem chtěl říct, že jsme přestali včas a proto jsme všichni ještě na světě, všem to myslí, ještě docela normálně, jakoby nezbláznili jsme se z toho a jsme spolu 30 let už. To je docela ale zajímavý téma, ono málo kdo má odvahu totiž otevřít různé experimenty, no. 90. leta, to všechno mnoho lidí potkalo. No. Co to je, řekl ti to někdo, nebo v tobě, jako ty jsi řekl, Pepo, dost, kdy to přijde, nebo je to stárnutí, zrání? A co myslíš teď, ale? Strach? O čem se bavíme? No, že přestaneš žít tenhle ten trošku rizikový život 90. let a mladé kapely začínající. Myslíš alkoholické? Rokové, třeba alkoholické a to všechno, co jsi tam říkal, no, ty věci. Já jsem byl obdařen takovou zvláštní věcí, k čemu teda já, nevím, normálně to říkám, klapka. No. Víš, jakože... A ne ta filmová a ta stopka. No. Mm-hmm. A já najednou se seberu. A třeba, ale já jsem měl takový styl, že jsme pili a já jsem se najednou ztratil. Já jsem si to druhé samozřejmě nepamatoval. Jako fyzicky se ztratil. Ano, já jsem se sebral a šel jsem domů. Mm-hmm. Ale nebo na hotel, to je jedno. Prostě jsem se z té hospody vypařil, ale ani jsem nezaplatil. Takže já jsem po anglicku odcházel, ale to nebyl úmysl. To bylo prostě, najednou mi řeklo tělo dost, tak jsem se sebral a šel sem. Pak jsem přišel do jeden takolik, no, tak jsem to jako zaplatil, ano. Ale třeba se stalo, že mě kapela hledala někde po lese, já už jsem spal dávno na hotelu, jo? Nebo takovýhle věci, takže to je jako si myslím pro mě takový vnitřní vítězství, až alkohol mám rád, co si budem povídat, prostě není to, nebudu se tady tvářit, že jsem nikdy nepil, protože to je kravina, to, že mý předkové, no samozřejmě, tak vypadám, že jsem asi něco požil v životě už. A mý předkové pocházejí až z Maďarska, přes východní Slovensko, jižní Moravu, no tak to bych v tom byl čet, abych někde ten alkohol potkal, že? Na té cestě. Zaplať pán Bůh za tohle alibi, viď, Maďarsko, Morava. Já se vymluvám, samozřejmě. Že někdo říká, to by to nějak chutná, říkám, až mám dětka z Maďarska, tak co mám dělat? Musím říci, milí posluchači, že jsme až nečekaně, ale já to tušila, protože Pepa Vojtek, náš dnešní host, je velmi spontánní host. A já ideální, jsem tě varoval. Já jsem šťastná, Pepo. Ideální do kavárny, ale netušila jsem, že tedy z kavárny skočíme rovnou do nočního baru. A začali jsme krásně rokovým takovým témat. Matem a prostě tak, jak to je. Ale já si myslím, že ty budeš duše něžná, víš. A to víš, že jsem něžný. Já si myslím, velmi něžná duše. Jsem nejněžnější z něžné. Dojímají takovýhle pomalý písničky. Mám se teda u toho usnul, ale on to dlouhý. Dojímá to. Už to. Elvis Presley říkal, že písnička na 3 minuty je nuda. Tak my se toho s kabátama držíme. Počkej, a tady, ale hello Adele, to nebyla nuda. Ne? Jo, ten ženský hlas. Po 3 minuty a pak už...
Hlavně neposlouchat v autě v noci tohle. No. To smrdí vouračkou. Stalo se ti to někdy? Hodně jezdíte, stala se vám někdy nějaká nehoda? Pokud jezdíme s kapelou, máme řidiče. Máte. To neriskuje produkce, aby jsme někde něco právě, nedej bože, se stalo, takže to ne. Ale pokud jezdím takhle sám na nějaký ty kšefty okolo, tak si řídím sám, ale já mám výhodu, mě to baví. Takže já jsem třeba včera byl v Liberci, večer s Popelkou na ledě, tak udělám reklamu, na co. Ano, to by se k ní dostaneme. Nevadí, Popelce, ano. A tak jsem prostě, tak si tady ty akce odřizuju sám, protože mě to prostě baví. Řízení. A pouštíš si ale jinou hudbu, než já neposlouchám třeba, vůbec neposlouchám hudbu v autě, protože mě baví ten zvuk toho motoru a to okolo, všechno a tak. Taky máš asi hudby v životě dost? No, plný zuby. To ticho a zvuk motoru. Zaklapnou se dveře divadla a vypínám mobil. Protože... Já jsem ráda, že jste zmínil o Popelce, protože ta pohádka je naším tématem. My tě máme, jak jsem říkala, spojeného s projektem Vánoce viděné srdcem. Malý princ je prostě přenádherná kniha, zpracovávaná všemi směry, napříč všemi žánry. A i tady dvojka připravila, což teď říkám i vám tady v Radio Café, vám u přijímačů, rozhlasový muzika. Na 25. a 26. prosince, to i tobě, Pepo, říkám, kdyby jsi chtěl pustit. Tak no já jsem jenom v prvním díle, hodinu. Takže já jsem jenom... No a to nám právě řekni, ty se tam jak... Ty jsi jenom 25. No vidíš. A čeho ty se tam tady účastníš? Zpíváš, předpokládám, toho, píseň? Toho jako muzikálu. Naspíval jsi ty muzikálové věci? Jako ne, já jsem tam hraju roli. Hraju tam, jo. No vidíš, jo, promiň, no vidíš, jako no, tak pojď se nám představit. Já jsem to ještě neslyšel, ještě nebylo. Smutný, myslím, nebo tak nějak se to bude smutný král. Ano, takže ty jsi na jedné planetě. Jsem tam jeden hned z těch prvních, ano. Jakoby. A mám tam i teda písničku a ten vlastně ten človíček, ten malý princ je... To je jeho snad dokonce první zastávka, jak lítá po těch planetách, takže jsem hned já. Jinak dělal to Dan Barták, což je můj dlouholetý takový... Kamarád je zvláštní slovo, ale tak spolupracujeme, ano. Soupůdník. Velice blízký spolupracovník, protože my jsme spolu dělali už Mephista třeba, nebo jiný projekty, Baron Prášil a tak. Takže jo, a když mě oslovili vlastně s Vítkem Pokorným, který to celý jakoby zaštítil asi a jako režíroval produkci, asi. A režíroval, tak jsem neváhal opravdu ani minutu, protože Dan má jeden veliký dar, Dan Barták, ano. Dělá krásné melody. A krásně se to zpívá. Takže jsem automaticky rovnou říkal, ani se mě neptej, beru. A byl důvodem tedy pan Barták a ty spolupracovníci, nebo i teda to téma, jak dalece ti je blízký, či není malý princ? Přiznám se, že jsem to nečet nikdy. Já ve svém časovém vytížení nebo zatížení nejsem schopen odevřít knihu. A abych byl upřímný, ani mě to jako moc neláká. Ano. Já jsem spíš takový ten člověk, který si radši pustí film, jako podle předlohy nějaký knihy, i když to třeba nemusí pak být nebo korespondovat s tou knihou. Tu vizualizaci. Ale já jsem takový spíš, že vnímám tak všemi smysly. A audio třeba? To by tě bavilo? Audio to mě baví víc, protože já jsem celý život se zvyklý učit ušima. Protože my jako kapela nejsme študovaný muzikanti nikdo. Jo. A neumíme noty. Takže já celý život vlastně, a to už jsem vlastně dělal i na základní škole, já jsem se neučil, jakoby když po mně chtěli básničky nebo takové ty věci, co chtějí po dětech, že aby se naučili doma. Tak já jsem se to doma vůbec neučil a já jsem to, nesměl jsem jít první k tabuli, to by bylo, to by nebylo dobrý. Ano. Ty jsi to naučil za tu dobu, co to říkali jiní. A když jsem šel třeba třetí, tak jsem tu básničku řekl třeba na trojku, na dvojku, řekl jsem jí celou. A jde o to, kolikátý jsi šel, že jo? No, jasně. Poslední na jedničku, první na pětku. No, jasně. Víš, takže já jsem se tohleto vlastně nikdy, takže prostě takhle se učím já ty texty, no. A teď vůbec nevím, proč jsme se k tomu dostali, ale to jedno. No, protože o to audio. Já jsem se tě ptala, jestli by si poslechl Malého prince na audio. Tak, už jsem si ho poslech celý, protože já už jsem dostal, tu nahrávku. Ano. A musím říct teda, že obdivu výkony některých, hlavně teda malýho Vickyho, který to namluvil, toho Malého prince, geniál. Vojta Dyk v hlavní roli, tedy vlastně potažmo alter ega Exiperio, tedy toho pilota. A Viktora Antonia si měl na mysli v roli Malého prince. Jirka Korn, Tomáš Trapl, Martin Poštač tu tady v našich materiálech, protože také sama Lála, se to posvětlo s vámi. Kdo? Jaromír Dulava. Ano, Lála Dulava. Ano. Ano, takže skvělý obsazení, prostě skvělí lidi se tam sešli a má to neuvěřitelný tah na bránu. No, když jsi říkal, že jsi to až tedy teď poslechl, že jsi do té doby nečetl Malého prince. Málem se za mi ukápala. Že to je hezký, že? Je to krásný. Ten Exupery hezky napsal. Je to hezky, to nevím, jak on to napsal, no, jako, ale tohle to téma, je tohle myslím, to téma. No, téma je zajímavý, určitě. No, když jsi byl jedním z králů, kteří ho potkávají, tak jako nás potkávají různí lidé, smutný král, si
Někdy smutný, kdy jsi smutný? Tak nejsem z kamene, to je jasný, to asi žádný člověk. Kort my, co děláme třeba v naší branži, tak tam i v těch rolích prostě nemůžeš to hrát všechno jednou lineou nebo nějakým jedním mustrem. Takže já jsem to štěstí, že jsem prostě potkal na té své cestě muzikálu. Teď se bavím teda o muzikálech. Ano. Od roku 95, kdy mě oslovil úplně člověk, o který bych to nikdy nečekal, Dan Landa. A vlastně já jsem začal muzikálovou cestu Krysařem. A proč bys to od ní nečekal? Protože v té době, když vlastně my jsme se potkávali, to byla tenkrát taková firma Monitor, se jmenovala, a ona pod sebe brala český kapely. A tam vlastně byl takový ty Orlík a Kabát a Debustrol tenkrát. To byly party, které třeba už ani neexistují, nebo jo. Ale to byla taková ta začátek té rokové české scény po té revoluci, jo. A tam ten Dan Landa vystupoval prostě jako tvrdý, taky rocker vlastně, nebo punk rocker, nebo něco takového. A mě by nenapadlo nikdy, protože já v té době jsem nevěděl. My jsme se tak dobře neznali, že je vyštudovaný herec třeba, ano. Takže já jsem ho tam potkával, nebo Fanánka, taky Tři sestry tam byly, takováhle parta lidí, skvělejch lidí. A najednou ten Dan přijel za mnou ještě do Teplic, tenkrát s Miriam, s manželkou. Do tvého rodiště? Ano. A tam mi tohleto přednes, to téma. Tak já jsem se úplně rozklepal, a říkal, já celý, tenkrát ten pětiletý celý život v té rockový kapele, že jako ortodoxní rocka, nic jsem neuznával, všechno bylo špatně a Michal Novit byl popíkář a prostě nikdy ho poslouchat nebudu. Za 10 let jsem byl něj muzikále, no to je jedno. Tak jsem odbočil lehce. Ale najednou ten člověk... A ty dveře ti otevřel ten Dan Landa. Ano, a právě ten Dan Landa mi udělal takovou tu životní druhou kolej, a to je ta kolej muzikálová. A herecká vlastně, tím pádem. Tak, ano. A za tu dobu, co jsem potkával, a pro mě to byla neuvěřitelná herecká škola, za prvé zadarmo. Za druhý jsem nemusel nikam chodit do nějaký třídy, kde ti někdo vysvětluje nějaký pohled na nějakou roli. Ale já jsem se setkal s lidmi, jako je Petr Štěpánek, prostě Čmaňa, Pavel Zedníček, Zdena Studenko a s takovýhlema skvělýma hercema já jsem mohl hrát, jo, Vlasta Zavřel. A to je taková škola, přímo na tom jevišti, Jirka Langmajer, s nima... A koukal jsi na ně, bylo to i to, že jsi tak říkal... A třeba ten Jiřík mi pomohl, Jirka Langmajer mi hodně pomohl, když jsme dělali právě Dana Bartáka, nebo Zdenka Bartáka, muzikál Baron Prášil, kde hrál Jirka Langmajer taky, a tam bylo víc mluvení než zpívání, jo, třeba v mý roli, protože já jsem hrál Barona Prášila, hlavní role jsem nesl z pódia, jo. A ten Jirka mi třeba v tomhle tak pomohl, že najednou... Víš, tak se přestaneš stydět, víš, za tebou stojí takovýhle člověk a najednou to z tebe jde a to teď si o tom říct, že pak najednou pustíš i ty emoce. Mm-hmm. A že najednou, ne, tam člověk nestojí, a to vidím teď u těch mladých, že třeba se bojí, stydějí nebo nemají ty zkušenosti a teď si říkáš, jak to dělá, víš, a najednou zjistíš a tohle, já jsem že tohle on přeskočil. On odemkl vlastně i tak, toho smutného krále v tobě tak, vlastně. Ano, ano, takže to je vlastně... i tou praxí všim, takže nejsem samozřejmě, jak jsem říkal, z kamene, takže ty emoce u mě jsou, jsem smutnej, jsem naštvaný, maďarská krev, zuřím, pak se uklidním. Víš co, takže to tak život takový je, není to jenom všude nahoře, jednou padneš, vylezeš nahoru, člověk musí spadnout, aby mohl stát, jo. Říká náš dnešní host, Pepa Vojtek na Dvojce. Já jsem moc ráda, že je vás tu tolik s pozorným pohledem na našeho hosta, Pepu Vojtka. Jistě jste zaznamenali i posluchači, že, jak jsem chtěla říct, že Vojtek na Dvojce, tak je z ní Dvojtek. Takže Pepa Dvojtek od dneška. Aspoň pro posluchače. Už nemůžu být na jedničce nikdy. Už jsem vždycky na Dvojce jenom. Pepa Dvojtek. No, stane se asimilace. Popelka na ledě. To je další tvůj projekt aktuální, když procházíme tím úplně zimním obdobím. Ano. Ale ty tam nejsi na bruslích, viď? Ne, tam jsme třeba s Vlastou Harapesem, Danou Morávkovou, tam jsme Rudou Kubíkem. My máme takový vyhraněný pódium. A tam to neklouže. Tam to neklouže. Tam my předvádíme ty naše role a jsou tam skvělí bruslaři, kteří to dávají tak, že nepadají třeba i celý představení. Tam hraješ koho, prosím tě? Prosím, já tam mám šest postav hraju. Ano. A víš, co mě zajímá, než je vyjmenuješ, pokud je vyjmenuješ. Mě by zajímalo, když jsme mluvili o Malém princi, jestli jsi tam, anebo někde princ byl... A nebo ještě jako jestli jsem hrál někdy nějakého prince? Jestli jsi někdy byl princ, a nebo třeba v té Popelce, jestli jsi princ? No to vůbec, to jsou ty na bruslích právě, to jsou ruský nějaký reprezentanti, jsou opravdu skvělí. A já tam hraju, tak já začnu, mačky, tak já to tomu chronologicky... Držíme palce, Pepovi Dvojtkovi. Takže Skřítek, tam lezu ze stromu, mám na hlavě jakou čepici s větvema, pak jsem Čaroděj, ten druhej, pak jsem Hvězdář, pak jsem Šašek, pak jsem farář a pak jsem kněz.
6. To je neuvěřitelná plejáda hereckých možností. No co, tam je to dobrý, protože tam to jde na full playback, protože zimní stadiony by se špatně ozvučovaly, ale když jsme to nahrávali, tak už jsem pak nevěděl, kde jsem, protože jsme to dělali s Petrem. Měníš hlasy, předpokládám. No, ano, s Petrem Maláskem, který dělal hudbu, ale to bylo opravdu peklo, protože dvouhodinový muzikál a já to celý vlastně jakoby provázím, protože jsem opravdu i ten čaroděj, který ty popelce dohodí toho prince. Já už jsem pak říkal, koho mluvím vlastně tady? Šaška nebo toho skřítka? Takže to mluvím takhle, že jo? Takhle jsem to měnil a už jsem pak byl tak pitomej z toho, že jsem pak nevěděl. Přišel jsem domů, ahoj děti! Táta se zbláznil, děkujeme. Konečně. Vy vlastně objíždíte haly, si říká. Ano. Ty jsi na haly zvyklý, ano. Vlastně. Kabáti hrají v halách. Kdy jsi poprvé v životě vstoupil do nějaké haly už jako profesionálně? A když jsi poprvé stál v hale, plné lidí, to je neskutečný počet. No. Měl jsi strach a trému, nebo to vždycky pro tebe byl tvůj svět? Prosím tě, já mám paradoxně větší trému, měl jsem, teď už ne, v divadle vždycky. Protože my, jak jsme začínali jako kapela, tak ty diváci se na nás postupně nabalovali a oni se ty prostory zvětšovali plynule. Mm-hmm. Takže my jsme šli ze sálu pro 350 lidí do sálu pro 1000 lidí. 2000, hala 3500, 4000. A skončilo to vypichem 75 tisíc lidí nebo 77 tisíc lidí na koncertě, takže já už jsem tu trému neměl. Zaprvé vidíš stejně jenom do 20. řady, nebo pak už ty světla nesvítějí, pak je tma. Ano. Takže ta odezva je samozřejmě obrovská, ale ty to nevidíš. Ale tím, jak to šlo postupně, že to nebyl prostě skokovej nějaká věc, takže ano. Nemám. Ale pro mě bylo opravdu To divadlo teda, protože tam to bylo úplně jinak mluvit. Na jevišti, samozřejmě tady jsem chytrý jak rádio, ale tam najednou jsem vylez. A třeba já jsem měl premiéra Krysaře právě v roce 1996. Já jsem tam hrál Štěpána, to je takový ten kamarád toho Krysaře, rybář. Mojí manželku hrála tenkrát Hanka Křížková, Dan Landa hrál Krysaře. A premiéra, já jsem vylez na svůj první výstup, podíval jsem se do první řady a tam seděl pan Bartoška, mě se rozklepaly nohy. Vyloudil jsem zase něco totálně blbýho. A zase jsem odpadl do zákulisího. Takže víš, to je právě to takový, že tady ta tréma byla obrovská, ale tam mi pomohly právě tyhle ty kolegové, s kterými jsem se potkával během těch let. A teď už je to spíš takový ten adrenalin. To znáš taky, že dneska už ty premiéry nejsou vystreslí, že by člověk zapomínal. Opak, má to být radost. Ano, takže jdu si to užít. Ale my jsme slíbili ještě, tak ať je dostojíme slibu, že jste otvírali univerzum. Ano. To je hala, taková menší hala. Miminkovská hala velké O2 arény. Ano. Ano. A ty tam máš takový jeden hezký zážitek. Já jsem ti ho zakázala mi vyprávět. No, tak ho můžeš tady ukázat v kavárně všem, protože já jsem tě zastavila, neznám pointu. Ona ta pointa tam žádná vlastně není, protože Ale asi takhle. Ta hala pojme maximálně bajvočko 4000 lidí, možná ani to ne. No, to je pro vás teď úplně jako prkotinka, že jo? No, my jsme hráli vedle, tam jsme měli skoro 20 000 lidí, takže my, jelikož jsme dojeli to turné, který jsme jeli venkovní, tak samozřejmě ten aparát, který na to venkovní je, protože my jsme měli teď léto 30 let kapely, měli jsme 6 takových velkých koncertů se Slovenskem a tak jsme to jako nás požádali, jestli bychom teda neodevřeli tuto halu, že by si i chtěli vlastně vyzkoušet akustické možnosti té haly. No tak takže kdo jiný než kabáti? Nešetřili aparaturu. Aby jsme se tak jako vycajchovali. No a tak jsme to jako pustili do těch lidí, hráli jsme teda jenom míň, hráli jsme hodinu a půl a teď tam jsou takový, protože to je multifunkční hala, to není jenom na hudbu, samozřejmě, že ne, tak jsou tam takový výjížděcí jenom takový tribunky, který se dají za to a podle toho se vlastně dělá ta velikost té haly. A teď ty lidi tam tak seděli a tak jako tím, jak je to na nás v uvozovkách malý, tak já se tak jako koukal, co kdo dělá. Viděl jsem do těch lidí, protože tam bylo i světlo, tak bylo taková jako nekomfortní celkem akce pro nás, ale dali jsme to, protože jsme byli požádáni. A teď jsem si všiml takého člověka, který, a chci upozornit, že ty lísky byly volně prodejní, ale celý to byla charita. Ano. Šlo to, dejte dětem šanci. Ano. A takže i ty lidi si ty lísky kupovali. Přispěli, ano. Ano, přispěli na tuhle, takže si mohli asi vybrat i místa. Takže tenhle člověk to asi evidentně neodhad, protože se posadil k těm, co tomu říká, banán, to jsou takový ty reproduktorový soustavy zavěšený na té stage, aby to vlastně tlačilo do těch lidí. A tenhle ten člověk se posadil asi 20 metrů od toho, nebo ani ne 10. Což udělal největší chybu v životě, protože možná na levý ucho neslyší do dneška. A ten celý koncert hodinu a půl seděl takhle.
prosím vás, v tuto chvíli si musíte pustit záznam, protože to funguje, pro posluchače Pepa Vojtek má zacpané uši a neslyší mě. To jenom to tady pro naše kavárenské úplný. Fakt si zacpal uši a poslouchal celý váš koncert. Neposlouchal, seděl s zacpanýma ušima. Pak dokonce zavřel oči a možná ho odnesli, nevím. A asi nebo zvyklý na ten, normální lidi to jako dají, že jo, nebo my, co jsme hluchý už, jakože z té hudby, tak mě to, pro mě to bylo potichu. Hluchneš z hudby, cítíš to, cítíš, že to je namahaný aparát. Hluchota není cítit. No ne, myslím, jestli ty cítíš na těle ten aparát svůj. Ne, jako, že víš, co my máme tu výhodu, my se tváříme, jakože to je nahlas na jevišti, jakože to je big B. Ale to hraje nahlas jenom do lidí. A vy to tady máš, no, to máš i míry. Míry, že? Takže my to máme krásně, potichu. Máme to tam pěkně mazlivě udělané. Co takové hlasivky u zpěváka? Je to tak, že čím víc zpíváš, tím to jako drží? A nebo no, tím no, víc no, to ne, chraptí? Ne, ne. Je to chraptí. To je asi tak jako... Myslím jako... Každý člověk má jinou barvu hlasu. No. Někdo to zabarvuje schválně, to se pozná. Hmm. Když zpívá, jako, že se bude drsnej. No to ty neděláš. Ne, co, ty taky ne teď, jo. Ale je to hlasivka, jako takový, no hlasivky, jako takový je sval. Takže pokud ho trénuješ, vydrží víc. Pokud netrénuješ, nevydrží. A u mě paradoxně se stala ta věc, že tím, že jsem vstoupil do muzikálu, kde se zkouší třeba 2 měsíce, každý den, nový dílo, nebo tohle, ty muzikály jedou přes víkendy, jedou v týdnu, furt zkouším, furt hraješ. Tak mě to paradoxně pomohlo v rockový kapele v koncertech, protože jsem měl vytrénovaný hlasivky z toho muzikálu. Mm-hmm. Takže mě koncert teď nedělá problém, hodina 3/4, hodina 50, protože ty hlasivky jsou furt trénovaný. Mm-hmm. Ale když jsem třeba nedělal ty muzikály, nebo když je volno, když jsou prázdniny, a pak máme koncert v září, tak je to docela problém, protože ty hlasivky ovadnou lehce a najednou do nich napereš tu sílu, kterou potřebuješ, a už to není ono. Takže je to prostě jenom sval a teď jde o té indispozici toho svalu. Někdo má třeba problém, že mluví hodinu a už chraptí, a já mám teda to štěstí, že to vydržím, ty hlasivky prostě mám vytrénovaný. A žádnou techniku nemám, já právě zpívám tak, jak mi zobák narost. Možná jí máš, ani to nevíš. A divím se právě těm, co říká, já chodím na hodiny zpěvu. A říkám, a co tam děláte? Jako na hodinách zpěvu, ty musí zpívat ze sebe, než někdo řekne, zpívej takhle. Tak no to já na hodiny zpěvu stejně. Chodím a tohle tam neříkají. Máme už jenom chviličku, Pepíku. Jaký budou tyto dny, advent, Vánoce, jak se těšíš? Jsou to jenom dny plné koncertů pro zpěváky, anebo dokážeš cítit jejich atmosféru, máš jí rád? Prosím tě, já tak zase toho tolik nemám. Jakoby na hraní nebo máš business. Tak mám, možná volno, vypadá, mám, máme protože, ten pocit. No. Ano, protože já třeba teď, tím, že to je přímý přenos vlastně dneska, takže mám dneska muzikál, zítra muzikál, v sobotu muzikál a v neděli už mám no moc volno. Toho nemáš, ne, jasně. A pak už mám relativně volno a 29. a 31. máme představení 2 Tarzana a jinak mám volno a začínám třeba až 10. ledna. Takže opravdu mám takový oddychový čas, ale já to, co dělám, tomu neříkám práce. Já opravdu trpím o prázdninách. Ne tím, že bych nechtěl být s rodinou, nebo že bych, ale že nemám to, co mě baví. Jakože mě baví to zpívání, mě baví to divadlo. A já opravdu i tyhle ty svátky, to je skvělý. Jako to, že někdo říká, já jdu do práce. A já nikdy neřeknu, protože práci si pod tím oslem opravdu nepředstavuju. Já dělám to, co mě baví a jsem za to vděčný a jsem za to šťastný, že máme svý fanoušky. Za to jim si třeba i poděkovat. Teď si můžu, protože no, opravdu se tak často jako třeba kapela nevídáme s těma fanouškama, takže děkuju za kapelu, za tu přízeň, kterou jsme měli v létě na těch koncertech, protože průměrná návštěvnost byla 18 000 lidí na koncertě. A já prostě za to jsem strašně vděčen, protože jsme začínali jako v obyčejný kluci a hráli jsme za párek, jo, někde za nocleh. A sami tím, že jsme to opravdu milujeme a milovali, tak jsme se dostali tam, kde jsme. To je, že právě já, takže nikdy to bych je, neřekl, že jdu do práce. Nikdy. Protože já jsem v práci opravdu byl a tam mě nebavilo. A co to bylo za práce? Já jsem opravoval telefony. Ty opraváš telefonu. Jasně. Vyštudovaný opraváš telefonu, ale mě to prostě nebavilo. To byla znouzecnost v 8. třídě, jsem se musel rozhodnout. A mě tenkrát nenapadlo třeba jít na konzervatoř. Ale to jsi ještě možná netušil, že ne, budeš chtít ne, zpívat? Ne, nebyl jsi to dítě, který... A v Teplicích je obrovská konzervatoř, ale docela i vyhlášená, tam byla filharmonie. Jo, ale ne. Ale po 20. roce najednou mě to nějak v té hlavě přeskočilo a stal jsem se zpěvákem rockový kapely a od té doby ale jsme... je to cesta, viď, dělat to, co člověka baví.
Já si myslím, že by se tomu člověk hlavně neměl bránit. A pokud to někde v sobě máš, tak to aspoň zkusit. Aby pak neřekl jednou, až se opravdu otočí za sebe a zjistí, že před ním je konec a otočí se zpátky a řekne, já blbec jsem tohle neudělal, tohle, proč jsem to neudělal, když jsem mohl, teď už je třeba pozdě. Víš, takže já jsem prostě využil tý situaci, risknul jsem to, vsadil jsem na jednu kartu, odstěhoval jsem se slepec do Prahy, byl jsem tady v podnájmu, nevěděl jsem, co bude do budoucna, ale ono se to tak nějak, ono se říká odvážným štěstí přeje a ono to opravdu platí. Asi. Platí a proto teď před kapelou Kabát ani před námi není konec. Ale před námi všemi svátky vánoční, také třeba zprávy na dvojce, takže já se s tebou loučím. Dávám ti kostičku, klidně jako vánoční dárek, to ode mě ber, skleněná kostička pro všechny naše hosty a měj se krásně. A děkuju, že jsi byl naším hostem, byl jsi skvělý. Jo, já děkuju moc taky a taky hezký svátky, užijte si to. Ať se ti daří a pořád, ať tě takhle baví. No ne tvoje práce, tvůj život. No, Pepa Vojtek tak... byl naším hostem na dvojce. Děkuji. Krásný den. Krásný den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.